Prosím, občanský průkaz. Ano, samozřejmě. Na obličej to nechce. Tak, občanku. Na obličej by to šlo taky. Na obličej by to šlo. Ano. Já si jenom chtěla uvěřit, že jsem to opravdu. Ano. Já si mám už to, že to občanu. Ano. Nebo ne, proč to znovu. M. M. Moment. Dobrý den. Matoušek, Petr? Ano. Prosím, jedna je pro vás. Ano. Tak, prosím, dva podpisy. Jo. Tak tam nemusím podepsat, ale nespožit. To už podepíš, Petr. No, je to dobré. Tak, ještě tady. Tady. Máte dva, děkuju. Takže, tady máte dárek, dva urychlovače. Ano. Tady máte leták, jak správně kompostovat záruční listy. Ano. Prosím, smlouvu tu nenechte, venku vám je videj. Ano, výborně, tak budeme kompostovat, škoda, že je zima, ale na jaře to rozdělíme. Ano, ještě si vás očkrtnu. Jo, očkrtněte si. A všichni v pořádku. Dobrý, děkuju, naschle. Jedná se o projekt kompostery pro občany města Bělá pod Bezdězem. Město Bělá pod Bezdězem vlastně zažádalo o dotaci z operačního programu životního prostředí, což jsou dotace od Evropské unie. Dotace byla přidělena a bylo nakoupeno 600 kusů kompostérů pro občany Bělé pod Bezdězem. Kompostéry jsou přidělovány všem občanům Bělé pod Bezdězem a těm, kteří zde mají nemovitost, musí se nacházet v katastru Bělé pod Bezdězem, to je jedna a hlavní podmínka, tudíž byly přiděleny těm, kdo zde vlastní pozemek nebo kdo zde mají nemovitost. Kompostér nesmí být odsaď přemístěn, protože ze strany města může docházet ke kontrolám, také ze strany vlastně Státního fondu životního prostředí, který dotace přiděluje. Ke kompostéru bude každému občanovi přidělen takzvaný urychlovač kompostu, které město pořídilo ze svých prostředků. Bude to proto, aby se vlastně občané naučili s tím kompostérem zacházet, aby správně kompostovali tak, jak se má. Dále ke kompostéru bude přidělen vlastně návod, jak ho používat ve dvou formách, které má město k dispozici. Bude to na dobu, vlastně udržitelnost projektu je 5 let, tudíž každý občan se o něj musí 5 let starat. 5 let bude kompostér ve vlastnictví města a po 5 letech zůstane občanům, vlastně převede se do jejich vlastnictví. Projekt kompostéry pro občany Bělé pod Bezdězem se mi od začátku, kdy byla ta možnost, jevil jako perspektivní z toho důvodu, že mně osobně se tato záležitost jeví jako velice výhodná pro řešení problematiky likvidace odpadů v městě Bělá pod Bezdězem. Je to potenciál, kdy ze zhruba 6000 tun komunálního odpadu, který se z Bělé pod Bezdězem odváží, velké procento je schopno likvidace přes kompostéry a bez dodatečných finančních nákladů na odvoz a likvidaci, protože ta likvidace proběhne na místě.